studuju mšice, ale vlastně spíš bakterie, které žijou ve speciálních buňkách v těch mšicích a ty bakterie mají tu zajímavou schopnost, že chrání tu mšici proti parazitickým osičkám. Dokonce se už ví, jak je to udělané, je to, že v těch bakteriích žijou viry, které produkují toxiny, které pak zabijou tu larvu té osičky. Hlavní experimentální metoda, kterou používáme, když studujeme právě ten vztah těch bakterií a mšic, je, že ty mšice těch bakterií zbavíme, děláme to normálními antibiotikama a pak v experimentu porovnáváme tu původní mšici a tu, která byla zbavená bakterií. A jeden vlastně můj takový hlavní výsledek je, že jsem ten systém, na který se studuje ten jev asi 10 let, studuje se pořád neustále v laboratoři, tak můj výsledek je, že jsem ten systém vyzkoušel v reálné přírodě, že jsem prostě napěstoval mšice jak s bakteriemi, tak bez bakterií a vystavili v přírodě přirozeným nepřátelům, kteří se tam vyskytují a ověřil jsem, že vlastně ten výsledek má něco společného s realitou, což není vlastně u všech laboratorních výsledků pravda. A tohle má určitou aplikaci v tom, že například když máte skleník a v něm máte rajčata nebo nějaký plodiny a bojujete s mšicema, tak když víte teda, že ta odolnost hodně záleží na těch bakteriích, které žijou v mšicích, tak můžete pár mšic sebrat, zjistíte, jestli ty bakterie mají nebo ne a podle toho použít buď šetrnější biologický boj, když ty bakterie nemají, pomocí těch parazitických osiček, anebo to postříkat chemicky. Takže to je možnost aplikace.